zvýhodnilou kterou jsi psal. Který jste jenom měl. Jakou jsi psal? O svém vlastním bratrovi, který měl na konci roku tragickou nehodu. Vybral jsem si na Kubiše, protože to byl můj předek a hlavně byl opravdu klidně, který něco ukázal. Já jsem si vybrala včelu, protože bez nich by nebyl vůbec život a taky je chovají naši sousedy. Já psal hlavně o tom, co, o čem si myslím, že co pro mě vlastně znamená hrdina, nebo co to může znamenat pro ostatní, takové nějaké zamyšlení. Já jsem psala o pracovnících linky důvěry pro seniory. Můj hrdina je superhrdina a jmenuje se Dobren a asi ho neznáte, protože jsem ho vytvořila pro svého bratra. Psala jsem vymyšlený příběh o chlapci, který je z Afriky a byl zajat a stal se otrokem na plantáži s cukrovou třtinou a pointa toho příběhu je, že odpustil svým otrokářům. Já jsem psala o ženě, která byla se svým manželem v odboji během druhé světové války a když ona ho velice obdivovala, pomáhala mu a když je přišli zatknout, tak ona ho zapřela, řekla, že ona s ním neměla co dělat a prostě odvedli jen jeho a pak jí to samozřejmě velice, velice mrzelo, že jakoby s ním nebyla až do toho konce opravila a byla se pro něj hrdina. Psala jsem o tom, že hledám svého hrdinu a nakonec jsem ho našla v sobě. Tak já jsem psal o mém kamarádovi, který v 18 onemocněl vlastně díky tomu, že je obrovský optimista, že zůstal po celou dobu pozitivně naladěný, tak se jí skutečně vylehčil. Psala jsem o svý babičce. Tak dámy a pánové, to byla poslední cena 22. ročníku literární soutěže společnosti přátel USA na téma Můj hrdina.